Vítejte u premiérového dílu pořadu K věci. První díl jsme zaměřili na útoky v Bruselu, a to proto, že jsme tam v té době měli 4 studenty Masarykovy univerzity. Dva z nich jsou tady teď se mnou, takže já jsem tady s Dominikou a s Michalem. Ti se do Bruselu dostali díky studentské cestě, na kterou vypsala výběrové řízení Katedra mediálních studií a žurnalistiky. Já se rovnou zeptám, kde jste v době toho výbuchu byli? My jsme byli v hotelu Ton, který vlastně byl hnedka vedle té stanice metra Malbec, kde byl ten druhý útok. A dozvěděli jsme se o tom u snídaně. Vlastně normálně z mobilu sledovali jsme vlastně zprávy, takže jsme se první dozvěděli o tom útoku na letišti a asi tak 10 minut na tom, o tom, že to vybuchlo vlastně v metru Malbec, kdy jsme si vlastně říkali, aha, metro Malbec, to je to, co hnedka tady vedle. Jakým způsobem se k vám dostávaly ty další doplňující informace? Tak všechno to bylo trošku zmatečný, protože z začátku, když k něčemu podobnému dojde, tak nikdo nic neví jistě. Takže přicházely různé zprávy, ať to bylo přes Twitter, přes Facebook, přes zpravodajství například BBC, které jsme v hotelu sledovali. A vlastně jsme pořád hrozně dlouho nevěděli, co se opravdu a kde stalo. No a jaké byly vaše prvotní reakce? Tak první, když jakoby se stal ten útok na tom letišti, tak vlastně kamarád, co se mnou snídal, mi o tom řekl, protože vlastně si scrolloval na mobilu. A já jsem to nejdřív nevěřila, protože vlastně, když jsme tam jeli, tak i spousta těch lidí jakoby byli takový, jakože rodiče nechtěli, nebo ne, nechtěli pustit, ale že byli takový nervózní, že by se mohlo něco stát, a my jsme byli takový, že tam se nemůže nic stát. Takže když se to stalo, tak jsem byla taková, ne, ty si děláš srandu, to není pravda. Pak mi to teda ukázal, říkám, aha. A první jsme, když bylo to letiště, tak jsme byli ještě takový poměrně v klidu, protože letiště bylo jakoby daleko, ještě nám ani nedocházelo, že bychom se třeba neměli jak dostat domů. A potom, když teda bouchlo to metro, tak už ta panika, ale už ta atmosféra jako výrazně zhoustla. No vlastně, co jsme asi udělali všichni nejdřív, tak bylo, že jsme se hlásili domů rodičům, jsme v pořádku, ale s tím byly docela problémy, protože hodně rychle skolabovala telefonní síť. Nedalo se dovolat, nedali se poslat SMSky, nic. A jediné, co fungovalo, bylo internetové připojení. A co se dělalo pak? Zůstali jste všichni vevnitř, nebo nějakým způsobem i policisté vás třeba jako nahnali dovnitř budov, nebo naopak jste museli zase vyklidit ten prostor, co se dělo? Jakoby hnedka potom, co jsme se to dozvěděli, teda, že byly ty útoky, tak my jsme měli jít do parlamentu, měli jsme tam vlastně sraz s našimi vedoucíma, tak jsme se nějak tak jako naštosovali do té lobby, kde nás vlastně už začali vyhánět i ti zaměstnanci toho hotelu a i policisté vlastně z té restaurace pryč od oken, kdyby se náhodou ještě něco stalo. A nikdo moc jako z nás úplně nechtěl jít jakoby zrovna ven a když přišli ti naši vedoucí, tak vlastně řekli, že nikdo nikam nejde, dokud se nějak nezjistí vlastně, co se děje a jestli je parlament vůbec otevřený, ale i přesto někteří vyrazili ven do ulic reportovat. Někteří vyrazili ven do ulic, to předpokládám, že budeš jsem jeden z těch některých, ano. Až někdy kolem poledne se mi podařilo vlastně dostat se pryč z hotelu a vlastně začít zjišťovat nebo reportovat, dobře, když jsi tak říkala, co se vlastně v tom Bruselu nebo kolem toho místa toho našeho výbuchu děje. Setkal jsi se i s lidmi, kteří třeba přímo u toho výbuchu byli? Právě když jsem z toho hotelu odcházel, tak se ke mně ještě přidali dva cestující, kteří byli v metru přímo v okamžiku výbuchu, tak jsem se jich ptal právě, co se tam přesně stalo, co tam zažili, co tam viděli. A pořád dokola povídali, že to bylo hrozné, že to byla tragédie, že tam byl všude chaos a panika, že tam byli zranění a že jediné, co chcou, je dostat se co nejdříve domů. Neměli jste strach, že bouchne ještě jedna ta bomba? Přece jenom nejdřív to bylo letiště, potom pár minut na to ještě ta zastávka metra. Jak jste se byli jistí, že třeba nepřijde třetí výbuch, přičemž jste se šel ven, tak jak se ovládl ten strach? Mě to na tom místě vůbec nenapadlo a neuvědomoval jsem si, což teď při pohledu zpátky si říkám, že jsem byl teda pěkně blbej, protože to je přesně to, co by člověk asi měl očekávat, ale hlavně to bylo byl jsem trošku jiné pozici, protože jsem nebyl přímo v tom metru, když došlo k tomu výbuchu, kdybych tam byl. Tak asi mým jediným cílem je stejně jako těch cestujících, s kterýma jsem mluvil, dostat se z toho místa co nejdřív, co nejdál. Tak já naopak jsem jakoby měla z začátku celkem strach, protože vlastně když přišly ty zprávy, že to vybuchlo v tom metru Malbec, tak jak už říkal Michal, ty zprávy byly strašně zmatené. Bylo tam vlastně takové spekulace, že to vybuchlo ještě tam a tam a tam a nebylo prostě jisté, kolik těch výbuchů bylo. Takže jakoby ta první hodina byla taková, že se třeba dalo čekat, že to bouchne ještě někde. A až potom, když jakoby se nic nestalo, tak jsme si říkali, že to bylo teda asi všechno. Vy jste měli určitý harmonogram na celé ty 3 dny. Co se s ním stalo? Vzrušily se všechny ty akce? Co jste potom dělali?
My jsme zvládli v pondělí po příletu do Bruselu navštívit parlament a měli jsme prohlídku novinářského zázemí a tiskového centra. A to byla vlastně, to byl jediný část programu, který jsme stihli bez změny, protože po úterním výbuchu ráno se všechno škrklo a všechno se zrušilo. Takže jsme vlastně, z oficiálního programu jsme zvládli pouze toto, ale na druhou stranu potom ještě v úterý večer byla plánovaná večeře přímo v tom hotelu za účastí některých europoslanců, s kterými jsme se původně měli setkat na nějaké diskuzi nebo besedě. Takže někteří z nich za námi přišli a mohli jsme se teda s nima popovídat a setkat se. Tak jak říká Michal, no, program byl zrušený, protože spousta těch lidí, co vlastně se s náma měla setkat, se tam ani neměla jak dostat. Třeba pan kelner, se kterým jsme se měli v úterý setkat, vlastně teprve v úterý ráno přiletěl do Bruselu a vlastně v době, kdy tam byly ty útoky, takže vlastně asi 2 hodiny jenom seděl v letadle a čekal, až ho pustí ven. Ale přišel za náma pan Tomáš Zdechovský, který pospíšil vlastně večer na večeři, takže to bylo to takové příjemné v tom, že to bylo takové víc neformální, že si s náma jenom tak popovídali. A pan Štětina s náma vlastně jel zpátky domů autobusem, kde nám i povykládal něco z toho, co nám měl říct v tom původním programu. Takže v konečném důsledku jsme viděli parlament, viděli jsme i 3 europoslance, takže to nebylo zas tak zlé, co se týče toho programu. Bruselské útoky ovlivnily celou Evropu. Výjimkou není ani Česká republika. Více si poslechněte v následujícím rozhovoru. Naším hostem z řad odborníků je Josef Kraus z Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. Jak útoky v Bruselu ovlivnily bezpečnostní politiku České republiky u nás? Prozatím ne nějak dramaticky, došlo ke zvýšení bezpečnostního stupně, to znamená, bezpečnostní složky státu jsou ve větší pohotovosti, nicméně není to nějak dramatické, asi si většina občanů akorát všimla to, že na konkrétních, dejme tomu, infrastrukturních klíčových místech a bodech se vyskytují třeba i vojáci AČR se útočnými puškami BREN a tak dále, ale ve finále nějaká větší aktivace bezpečnostních opatření nebyla prozatím ani potřeba. A hrozí České republice nějaký útok z řad teroristů? Tak pochopitelně vyloučit se nedá nikdy nic. Na druhou stranu Česká republika není úplně tím typickým cílem. Jsou mnohem lákavější cíle, ať už je to ve Francii, v Belgii, v Německu nebo v podstatě v celé západní Evropě, které jsou mnohem zajímavější a lukrativnější z pohledu toho zájmu teroristů, než je Česká republika, která navíc ani neposkytuje nějaké úplně dobré zázemí, infrastrukturu pro nějakou teroristickou aktivitu. A jakým způsobem útočníci vybírají své cíle útoku? Tak pochopitelně cílem terorismu je především zastrašit nějaké publikum cílové. To znamená, že vždycky ten průběh musí být takový, aby to zvýšilo zájem médií na úplné maximum. Pokud se podaří usmrtit co nejvíce lidí, pokud se to stane na právě nějakém typickém infrastrukturním bodě, kde se právě více lidí nachází, nádraží, letiště, tunely, podchody a podobně, to jsou věci, které se dotknou v podstatě každého člověka, protože každý člověk si to může stáhnout na svoji vlastní osobní bezpečnost. Každý někdy jel vlakem, lítá letadlem a když vidí, že i on je vlastně jako obyčejný člověk ohrožen, tak tady tohleto sémě strachu je zase to. Ale jaké byly ty reakce z domova? Jak třeba reagovali rodiče nebo nejbližší kamarádi? Tak já jsem se pevně snažila dovolat teda samozřejmě domů mamce, ale asi tak 10 minut mi to nešlo, protože furt padaly ty sítě a nevěděla jsem, jestli je to jenom můj problém nebo i ostatních, tak jsem tak jako pobíhala kolem. Nakonec jsem se teda asi po 10 minutách dovolala domů s tím, že mamka byla v práci, ještě nevěděla o ničem, ale hnedka jako z toho hlasu jí bylo jasné, že se něco stalo, tak zašla být taková docela hysterická, zašla brečet. A taťka mi vlastně napsala SMSku, že už věděl, že je to na tom letišti, tak jsem mu potom taky volala v průběhu dne, že se to snažila tak nějak aktualizovat, ale bylo to jako špatný s tím, že teda padaly ty sítě skoro celý den. U nás to bylo podobné. Já jsem dal rodičovi mnohem dřív, než se to oni dozvěděli z nějakého zpravodajství nebo odkudkoliv odjinud. Takže vlastně, dokud se mi nenapsal, tak se o mě nebáli. Vy jste tam vlastně byli díky tomu, že studujete mediální studia a žurnalistiku. Projevilo se to nějakým způsobem? Projevily se ve vás ty žurnalistické pudy? No, projevilo se to hodně, ale já jsem teda zpočátku o tom takhle neuvažovala. Když se to jakoby stalo, tak jsem prostě vyloženě fakt uvažovala, jo, stalo se tohle, jdu zavolat domů, budu čekat, co se děje, a vůbec mě nenapadlo volat někam do médií. Ale hnedka právě tím, že studujeme tu žurnalistiku, bylo nás tam vlastně víc, každý měl nějaké kontakty, nějaké známé, tak vlastně hnedka lidi, co jsou třeba na praxi v aktuální, mi zašli vlastně psát, abych dala nějaké to svědectví, že teda tam jsme. A potom vlastně i můj pan šéf redaktor z Rynického deníku
se o to začal zajímat, abych teda ho informovala z místa. Vlastně fakt skoro každý tam byl v kontaktu s někým z médií. Mně to bylo podobné. Já jsem byl na praxi tady v brněnské Mladé frontě a ještě u snídaně, když jsem se dozvěděl o tom letišti, tak se ozvali, jsem v pořádku a takovéhle. A projevili zájem o zpravodajství z místa, takže co jsem viděl, to jsem fotil, s kým jsem mluvil, o tom jsem hnedka dával vidět do Česka. Myslíte si, že tyhle ty dvě místa pro ten útok byly zvoleny schválně, nebo že to byla jenom náhoda? Že třeba měli jiné plány, ale úplně jim to nevyšlo, tak ty bomby tedy odpálily na těchto místech? Jsou to hlavně dva uzly, kterými prochází všichni evropští úředníci, ať je to právě to letiště, kam přilítají všichni europoslanci, anebo stanice metra Malbec, odkud všichni chodí do těch institucí, kterých je dookola hodně. A jak Brusel po těch útocích vypadal? Tam byl víceméně klid, když to tak vezmu. Město bylo paralyzované, protože po výbuchu metru se úplně zastavila veškerá hromadná doprava, to znamená, nejezdilo nejen metro, ale ani autobusy, tramvaje, anebo ani vlaky. Brusel byl vlastně uzavřený. A spousta lidí se nemohla dostat do práce, nebo naopak, kdo byl v centru, se nemohl dostat ven. Takže některé podniky, obchody a restaurace byly zavřené kvůli nedostatku personálu. Jiné naopak jeli, jako kdyby se nic nestalo. Mm-hmm. Já poté, co jsem teda odešel z hotelu a i opustil nějaké to blízké okolí, jsem se přesunul do parlamentu, do tiskového střediska. A když jsem od tam někdy kolem 4. nebo 5. odpoledne odcházel podívat se, jak právě žije Brusel po útoku, tak všude byl víceméně normální život a normální provoz. Byli jsme v některých parcích, kde lidi, jako by se nic nestalo, venčili psy, byli tam běhat, jezdili na kole. Jediná změna byla v tom, že v pondělí, když jsme přijeli do Bruselu, tak jsme nikdy neviděli například těžkooděnce nebo vojáky v ulicích. Ti naopak teď po těch útocích právě do těch ulic vyrazili. Na druhou stranu teda bylo furt slyšet jakoby houkat policejní auta, sanitky, i vlastně v jednu chvilku jsme slyšeli vrtulník vlastně kroužit nad Bruselem, tak to asi není úplně běžné, že bylo jakoby v tomhle ohledu bylo slyšet jakoby, že se něco děje, ale ten život v tom městě pokračoval asi tak nějak normálně. Na to, co islamisty motivuje k útokům, jsme se zeptali odborníka na tuto problematiku. Naším hostem je stále Josef Kraus, Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. Pane doktore, jakou mají islamisté motivaci k těmto útokům? Tak pochopitelně především upozorně na svoji vlastní věc a přece jenom v té své zvrácené logice i podpora svého výkladu náboženství, které je silně agresivní, silně netolerantní. No a pochopitelně přece jenom terorismus jako takový je metodou boje těch slabých a těch chudých a to se přesně ukazuje, že nejsou schopni pochopitelně čelit vyzbrojeným a moderním armádám prakticky celého západu nebo Severoatlantické aliance nějakým konvenčním způsobem. To znamená, musí sáhnout k méně konvenčním metodám a to jsou právě teroristické útoky na civilisty a další. A jak jsou útočníci vnímáni ostatními ze svých řad? Pochopitelně lidé, kteří provedou nějaký takovýhle teroristický útok, který se navíc ještě zdaří a nemusí být nutně sebevražední, tak jsou vnímáni v podstatě jako hrdinové. Lidé, kteří jsou aktivní, kteří páchají jakýsi odboj proti utlačovatelskému západu nebo nenávistné ideologii nebo cokoliv si pod tím představíme a jsou to lidé, kteří jsou skutečně hrdiny. A jak jsou těto útočníci vnímáni těmi neradikálními směry islamismu? Pokud jsme se bavili o islámu obecně, tak samozřejmě každý muslim, který nesouhlasí s agresivitou nebo teroristickými útoky, tak to pochopitelně vnímá velice negativně, protože to je něco, co se potom bude ve finále obracet proti němu samotnému. A budou to potom lidé, kteří budou zakoušet nechuť zbytku třeba společnosti evropské nebo něco podobného, ponesou si ty následky za činy v podstatě jiných lidí. To znamená, není to asi něco, co by úplně uvítali. Jste do Bruselu přiletěli v pondělí a ve středu jste zase měli odlétat, jenomže letiště bylo zavřené. Jak jste se vlastně dostali domů? Dostali jsme se nakonec autobusem. Vlastně zpočátku jakoby se to řešilo, protože my jsme vlastně měli letět ve středu večer a ty prvotní zprávy byly takové, že se ve středu večer letiště, ve středu ráno letiště znovu otevře. Ale ti naši vedoucí tomu moc nevěřili, což nakonec bylo dobře, protože to letiště bylo opravdu zničené a nedalo se moc jako počítat s tím, že to bude fungovat. Takže se nám snažili co nejrychleji zajistit autobus a nakonec vlastně pro nás poslali autobus z Prahy, takže pan řidič který večer přijel, dal si přestávku a ve středu kolem 8 ráno jsme vyrazili zpátky do Prahy. Vnímali jste třeba, jak na ty útoky reagovala česká média? Já jsem to třeba sledoval až v úterý vlastně večer v klidu na hotelu.
a zdálo se mi, že všechna média v Česku vyvolala nebo prožívala obrovskou paniku a dělala z toho neuvěřitelnou katastrofu. Já nechci říct, že to nebyla tragédie, ale na místě to bylo mnohem klidnější, než jak to vypadalo, kdybych se na něco takového díval na zprávy v Česku. Sledovali jste potom i ten vývoj dál, třeba potom, co jste se vrátili zpátky do České republiky? Zajímalo vás, jestli jste třeba tu útočníci našli a jak probíhá vyšetřování? Já jsem se to snažila sledovat jakoby pořád, nebo tak ten týden po těch útocích, kdy to bylo jakoby aktuální, tím, že jsme vlastně byli tak blízko, tak jakoby jsme o tom měli možná i větší zájem. A hlavně jsem sledovala jakoby tím, že ten jeden útočník tam utíkal, jestli teda ho dopadli a jakoby jestli co se zjistilo, jaké tam byly ty okolnosti, takže jsem se to snažila sledovat co nejvíc. Na druhou stranu ono stejně po pár dnech veškerý ten mediální kolotoč kolem té události utichl a už ani není až tak moc sledovat. Máte teď strach někam vycestovat? Třeba i letní dovolená? Poznamenalo vás to nějak? Ne, v tomto ohledu jako jsme si říkali, že asi bychom si na to měli nějak začít zvykat, protože prostě i když se to stalo, když jsme se do té zprávy dozvěděli, tak musím říct, že nás to asi až tak moc nepřekvapilo, že prostě už se to stává čím dál častěji. Samozřejmě je to něco jiného, když to tak blízko, ale to by člověk nemohl jít jakoby už nikam dneska. Opravdu nikdy nemůžete vědět, kde se to stane. Musí se s tím začít počítat. Tak asi no. Myslíte si, že nějaké nebezpečí hrozí třeba i České republice? Já myslím, že Česká republika není pro tyto útočníky až tolik atraktivním cílem, ale to neznamená, že se tady nemůže stát. Všimli jste si například nějakých ochranných opatření v ulicích, v Praze, v Brně, v těch největších městech? Jakoby já se teďka teda v Brně nebo v větších městech moc nepohybuju tím, že jsem na praxi v Hodoníně, ale od kamarádů jako vím, že říkali, že to je jako takový divný, že po Brně chodí prostě vojáci se samopalama, že spíš než aby se cítili bezpečně, že z toho mají takový spíš špatný pocit. A jako není, přijde mi to možná trošku přehnané. Na druhou stranu, pokud vláda vyhlásila ten stav, tak prostě je to nutné a asi se s tím bude muset do budoucna počítat. No. Na otázka, jak moc je to funkční opatření, ono možná spíš je to jenom na uklidnění veřejnosti, že nějaká opatření jsou vyhlášena a že se tomu snaží nějak zabránit, ale spíš je to asi úkol pro tajné služby. Přesně tak, no. Myslím, že v ulicích může být vojáků kolik chce, ale pokud se někdo v metru bude chtít odpálit, tak se mu to asi povede tak či tak. Podle mě tam musí zasáhnout ty tajné složky, zjistit to ještě předtím, než se to stane, což samozřejmě taky není vždycky možné. Tam strašně špatně funguje komunikace mezi těma jednotlivýma regionama, které vlastně mají každý nějakou svoji křivdu z historie, nekomunikují spolu moc dobře a samotný Brusel je rozdělený na víc než 20 okrsků, které si taky tak nějak hrajou každý na svém písečku a ta komunikace mezi těma tajnýma složkami je potom špatná, takže se tam upozorňovalo právě na to, že to nebylo podchycené tak, jak mělo. Já jsem v úterý v parlamentu narazil právě na pár českých europoslanců a taky jsme se o tom bavili a povídali, že byla otázka času, než k něčemu podobnému dojde. Že například právě na tom letišti za Ventem jsou špatná bezpečnostní opatření. Jedna poslankyně povídala o tom, že její kolega neměl problém odletět z Bruselu a vrátit se zpátky bez dokladů, protože měl pouze letenku v mobilu, sám se odbavil bez nějakého dalšího zavazadla a prošel vším, čím prošel bez jakékoliv bezpečnostní kontroly. Takže očividně ani útočníci asi neměli moc co překonávat. Co vás přimělo se vůbec na studentskou cestu do Bruselu přihlásit? Tak já, jakoby zajímalo mě to, chtěla jsem ten parlament vidět s tím, že jsem už byla vlastně ve Štrasburku v parlamentu v rámci jedné akce ohledně Evropské unie, tak jsem měla jakoby zájem vidět, jak to teda je v tom Bruselu, i studuju mezinárodní vztahy, takže se to taky týká mého oboru. A taky jsem v Belgii, v Bruselu nikdy nebyla, takže samozřejmě jsem se chtěla i podívat na to město. U mě to bylo podobné. Taky jsem nikdy v Bruselu nebyl a mým druhým oborem jsou evropská studia. Tady jsem se chtěl právě do srdce Unie tak to aspoň podívat. Pro nás jako pro žurnalisty to byla neskutečně cenná zkušenost. Samozřejmě určitě by si každý z nás přál, aby se to radši nestalo, ale v té situaci, která byla, jsme z toho vytěžili maximum. A to bylo vidět asi i v tom hotelu, kdy prostě všichni, co jsme tam byli, nebo absolutní většina, se začali hlásit z toho místa domů do svých redakcí nebo na koho měli kontakty a začali o tom a posílat zprávy, co se na tom místě děje. A to byla prostě výborná praxe pro nás, pro všechny. Z Masarykovy univerzity jste tam byli 4, ale nebyli jste tam jediný, že jo? Byly tam i jiné školy, které mají obor žurnalistiky. Kdo tam s váma ještě byl? Pak tam byli ještě zástupci z Prahy, z Olomouce a také Ostrava.
reagovali podobným způsobem? Měli také takovéhle kontakty? To bylo všeobecně rozšíření. Všichni někomu něco psali nebo posílali. Jo, tam jako všichni měli spoustu kontaktů, hlavně právě studenti z vyšší odborné školy publicistiky. Tam měli kontakty, jaké my třeba až tak nemáme, protože se k té publicistice tady až tak nedostaneme, protože se klade důraz spíš na to zpravodajství, takže tam měli kontakty na Novu, na Primu, na Barrandov a opravdu to tam jako jelo ve velkém stylu, no, že všichni se snažili jako propojit s každým, s kým mohli. To byla Dominika Florianová a Michal Rabco. Já bych jim chtěla poděkovat za jejich čas a uvidíme se u nějakého dalšího dílu.